Dobrý den, vítejte na Vyšší odborné škole a Střední průmyslové škole v Jičíně. Jsme školou, která se snaží vycházet maximálně vstříc požadavkům firem. Jedním z požadavků bylo zřízení oboru mechatronika. Tento projekt nám umožnil dovybavit laboratoře, proškolit naše pedagogy a především umožnit našim studentům kvalitní exkurze a praxe v okolních firmách. Mechatronika je studijní obor zabývající se řízením a regulací, který se uplatňuje ve všech oborech průmyslového odvětví i v domácnostech, kde je potřeba automatizovat a zlepšovat výrobní procesy. Pro nás jako poskytovatele vývojových služeb v automobilovém průmyslu je kontinuální nábor kvalitních absolventů jednou z klíčových oblastí. Prostřednictvím exkurzí v našem zázemí umožňujeme studentům technických škol i jejich učitelům získávat praktické návyky potřebné pro naší práci a udržovat přehled o trendech v oboru vývoje automobilů. Neodmyslitelnou součástí vývoje automobilů je zkušebnictví. Při testování automobilových komponentů v oblastech korozní, klimatické, mechanické a vibrační zátěže používáme řadu mechatronických komponentů. Úspěšně jsme ukončili dvouleté období realizace projektu, se kterým nám výrazně pomohla Fakulta mechatroniky z Technické univerzity v Liberci. Nyní se nacházíme v pětiletém období udržitelnosti a začínáme sklízet první ovoce úspěchu. Náš student vyhrál soutěž v programování CNC strojů na strojírenském veletrhu v Brně a jiný student obsadil první místo v soutěži Kyberrobot.